Centrum pro otázky životního prostředí se vlastně zabývá vztahem člověka a přírody nebo životního prostředí v širším smyslu slova. A je to důležitý, protože tenhle vztah je teď v takovém kritickém momentu. My na jednu stranu máme obrovský vliv na tu přírodu. Člověk vlastně nějakým způsobem přeměnil víc než 80% nezaladněných pevnin. Na druhou stranu to množství energie, kterým lidstvo vládne, představuje skutečně zanedbatelný zlomek, jednotky procent, ani ne, té celkové energie, která tou planetou protéká. Takže my můžeme tu planetu významným způsobem ovlivnit, ale zdaleka nemůžeme ty procesy řídit. Tohle je kniha o tom, jak zemědělství, lesnictví a rybářství ovlivňuje naši planetu. A člověk samozřejmě ovlivňuje naši planetu zásadně. Biomasa zvířat, který chováme, asi 20krát převyšuje biomasu divokých zvířat. Vztahem člověka a přírody se ty učebnice ekologie jako skoro vůbec nezabývají. Ty se zabývají tím, jak by se ta příroda vyvíjela sama od sebe. Já sám jsem se a pořád se zabývám otázkou indikátorů, a když se zamyslíme na tom, co to jsou indikátory životního prostředí nebo udržitelnosti, tak tam musíte vlastně vzít na vědomí celou řadu oborů nebo vycházet z celé řady oborů, včetně třeba statistiky a nejen teda těch přírodních věd a lékařských věd a lesnictví a tak dále, tak dále. No a jedna z posledních věcí je knížka, která je poměrně hodně obsáhlá, má víc jak 500 stránek a jmenuje se Podmaněná planeta. No úplně poslední moje knížka se jmenuje Globální perspektiva životního prostředí. Já osobně jsem sem přešel proto, že úlohu univerzit při prosazování udržitelného rozvoje považuji za nesmírně důležitou a za velice účinnou. My se zaměřujeme na vzdělávání pro udržitelný rozvoj. Univerzity hrají svoji úlohu nejenom jako výzkumná pracoviště, ale také jako pracoviště, která šíří a ovlivňují úlohu veřejnosti, úlohu politiků a i budoucnost téhle planety. V našem oddělení, nebo já specificky zejména, se zabýváme spotřebou materiálů, to znamená, kolik surovin je třeba vytěžit, kolik materiálů a surovin je třeba dovést, aby ta společnost a ekonomika fungovala tak, jak má. Cílem celého tady toho snažení toho výzkumu v oblasti využívání materiálů je vlastně navrhnout a zajistit, jak zařídit, aby ekonomika byla co nejméně emisní a co nejméně odpadová. Tak my se zase z práce snažíme kvantifikovat dopad na životní prostředí produktů, firem, domácností, měst, společností, států a mezinárodního obchodu. Jedním z výzkumových analýza dopadů různých regulací, jako Evropský Green Deal, Fit for 55, dopady na ekonomiku, HDP, zaměstnanost. Druhá věc je, jak vlastně se změní energetika, podíl obnovitelných zdrojů, trajektoria vývoj jednotlivých technologií, aby naplnili vlastně tu spotřebu elektrické energie a tepla. Jaké jsou dopady znečistěného vzduchu na lidské zdraví. Důležité je to vlastně pro nastavení té politiky, protože politik by se mal rozhodovat podle informací. Výzkum v oblasti ekonomických dopadů, chování a kvantifikace externalit. Já se zabývám hlavně energetikou a vztahem k životnímu prostředí. A důležité je to zejména proto, že to pomáhá nastavovat, nebo respektive analyzujeme dopady různých politických opatření. V podstatě myslím, že tu děláme smysluplnou práci, která má větší nebo menší impact podle toho, jak se zadaří. To, co děláme, je dneska jedno z těch centrálních témat, které v podstatě řeší lidstvo. Dneska čelíme jako zjevným projevům změny klimatu, řešíme úbytek biodiverzity, řešíme témata jako zdravé životní styly, řešíme témata jako energetická bezpečnost, respektive transformace energetiky. To hledání vlastně těch vhodných cest, jak tyhle ty otázky nejlépe vyřešit, tak podává daleko širší jako společensky efektivní náhled na tu problematiku. To znamená, co je lepší udělat k řešení těch problémů,
i ve vazbě na třeba možné další jako synergie s jinými politikami. Já jsem sociolog a zabývám se výzkumem veřejného mínění v oblasti životního prostředí. Máme celou řadu evropských projektů a mně přijde nejzajímavější možnost spolupracovat s evropskými kolegy na řešení důležitých problémů dneška, zejména změny klimatu. Většinu těch řešení je potřeba dělat na národní úrovni či mezinárodní úrovni dokonce. A velmi důležitý je, jak lidé volí ve volbách, jací politický představitelé jsou zvoleni a jaké opatření pak dělají na národní a případně mezinárodní úrovni. Zkoumáme lidské rozhodování a chování a zabýváme se tím, jak lidi přimět k tomu, aby víc chránili životní prostředí. Zajímá nás například, podle čeho se lidé rozhodují, když se objednávají výrobky domů. Naše data jednoznačně ukazují, že Češi a Češky berou do úvahy nejenom ekonomické faktory, ale i dopady svého chování na životní prostředí. Ale je důležité taky ten výzkum, jak z pohledu těch společenských věd, tak z pohledu těch přírodních propojovat a vlastně udělat z toho nějakou srozumitelnou informaci jak pro politiky, pro tvorbu třeba právních norem nebo dotačních titulů nebo vlastně různých takových nástrojů, které usměrňují chování té společnosti, tak pro vlastně běžného člověka, aby si uměl představit, co pro něj vlastně z toho plyne. V současné době teda centrum řeší 51 projektů, z toho je 18 zahraničních a za celou dobu trvání jsme měli 207 projektů od všech možných různých poskytovatelů, tuzemských i zahraničních, takže zahraničních projektů bylo 65. Ale řekl bych, že jsme komunita poměrně dobrá, jako sdružujeme velmi různý lidi s různým backgroundem, s různým vzděláním, který ale všichni se zabývají tím životním prostředím.